good, okay? I know. Everything explain you. Odjíždím z hotelu Táč směrem do Kalkaty. Have you been in Calcutta, boys? I've not been. No? No. Ah, yes. Sir. Yeah. Sir. Hmm? Yeah. Now or not? No. Yes. Just a moment, look on. Excuse me. Vydáváme na 700 km dlouhou cestu do Calcutty. Pouštíme Varanasi, Ali City. Řidičem jedné místní firmy. What is your name? My name is Ali. Ali. Yeah. My name Thomas. Okay. Okay. Very nice name. Thank you. City. There. Varanasi Ghats. Bihar state? No. Yeah, it's Bihar state. Mm-hmm.
Dne, sobota 15. listopadu, pouštím pokoj v hotelu Taj v Kalkatě. Jeden z lepších a hezčích hotelů. V podstatě je to jeden z nejhezčích. What is your name? Mr. Ramchandra Sharma. Yes. Nice to meet you. My name is Tom. This is your car? Your taxi? I'm the second taxi. Yeah. And how much cost this taxi? The car? Four lakh. Ah, okay. 300,000 rupees. I don't know. Army area. Training hráčů kriketu. Takový lík a kriket je tady v Indii nejpopulárnější sport. Cricket Stadium. Ta paní v Bangalore mi říkala, Kalkata je město mostu. Tak tohle je jeden most. Pořád jsme ještě mimo toho hlavního. Do Bangladeše. Tam se pak vlevá do moře. Ganga River. Hey.
Duruscentu. The main is Duruscentu in Kolkata. Victoria Memorial. Hey. A začal si hrozně stěžovat, že to, že, no, když by tam byla ženská, tak už je dávno slečená. A chlapa nikdy neukážou. V Indii. Ne, všude. Tak, jsem v Dubaji, na návštěvě u Tomáše a Lenky. Mají takový pěkný pokojíček pronajatý. Pěkný bordel tady máme. Čtvrtí, která se jmenuje Jumeirah. Jumeirah Beach? Jo, Jumeirah Beach. Okay. Tam je palma vzadu. Bylo, nebylo? Once upon a time, far, far away. Yeah. Hotel Atlantis. Momentálně nejdražší hotel. Já to nechám tady zabrat, ne? Tady je to má jenom zadek. To je všechno. Zahle do 13. patra hotelu na Madagaskar, Afriku. Já jsem u Kaspického moře. Dubaj. A Uralské jezero. Nahoru. Konstantní teplota. Minus 4 stupně. A to je už teď pálí. Tak jsem vysadil Tomáš s Lenkou její hotelu. Pokračuju zase sám v cestě směrem na letiště. Já jdu zrcadle, vidím hotel Burj Al Arab a Jumeirah hotel, kde bydlej Tom s Lenkou. Nejvyšší budova světa Burj Dubaj. Měří kolem 800 metrů. Je to v části dubajského Trade Centra. Zatím je to teda pořádný staveniště. Jedna obrovská stavba, jak byla prvou Morotoma Jumeirah Park, která už je dneska dokončená, tak je dneska Burj Dubaj a jeho okolí, které navazuje na obchodní centrum dubajské, Trade Center, které je na to. Známá písnička v arabském podání. Tatiana
Přijíždím na dubajské letiště. Napravo nový terminál 3. Levo pak dvojka. To je vlastně jednička. Dvojka je pro vnitrostátní lety. Zádu Marakura Buru Dubai. Já musím najít Rent Car Rent Retail.